Markéta Sedlinská, páté místo na parkouru, šesté celkově, tak jak jste spokojená s tím výsledkem? Já myslím, že jsem ani to nečekala. Tak pojďme si popsat jednotlivé části soutěže, co drezura? Drezura je u nás klasicky vždycky slabší, ale i tak jsem byla docela spokojená. Maraton úžasný, kobyla, i když má 17 let, tak ta šla naplno a mám z toho fakt jako dobrý pocit. A u toho parkouru škoda jednoho míčku, jinak se mi jelo dobře. No. Při maratonu opravdu velmi stěžovalo podmínky počasí. Jedničky to měly ještě jakž takž dobré, ale už se to výrazně horšilo a některé soutěžící doprovázel vydatný déšť. Je to pravda, že ty jedničky, které jeli až potom jako mimo pořadí vzadu, kvůli tomu, že jezdci mají dva koně, tak já si myslím, že už to bylo hrozný. Že už to nebyl jako kdyby maraton pro jedničky. Oni tam fakt jako ty koně už zabírali moc. No. No a na neděli už se počasí trošku umoudřilo, ale přece jenom je chladno a poměrně silný vítr. Jak to hodně stěžuje koncentraci na parkour? Je mi zima, tak to je jasný, ale jinak si myslím, že to nevadilo. A terén tady moc dobrý, tady to drželo pěkně ta tráva, takže všechno v pořádku, ale je nám samozřejmě zima, no. Celkové hodnocení organizace letošního Rudolfova poháru? Moc dobrý. A i zajištění kempu, já už jsem chválila i pana ředitele, že to zajištění tady pro nás závodníky je fakt dobrý. Spokojenost. Jaké jsou další plány a cíle na sezonu 2024? Uvidíme, ještě bychom chtěli absolvovat pár závodů a když nám to aspoň trošku půjde, tak mistrovství světa, no. Tak přejeme, ať se daří. Moc děkuju.